Ahoj, zdraví vás Jarda, vítejte u tohoto videa. Dnes máme konečně stativy, dostal jsem se na to, ale něco se stalo, já jsem tohleto video už natáčel, je to tak 2-3 dny zpátky a nevšiml jsem si docela takový jedný věci, že tam foukal hodně silný vítr, protože mám malý studio, tak tady bych to nemohl takhle prezentovat a ukázat všechno, co vlastně ten stativ umí, takže prostě to budu muset přemluvit, ale to nevadí. A proč jsem si vybral tohleto téma? Za prvý si dost často to píšete, jaký používám třeba stativy nebo na jakém stativu tohleto bylo dělaný. A hlavně nechci, abyste dopadli potom třeba takhle jak já, protože není stativ jako stativ a o tom to je. Takže jdeme na to. Zde si pustíme krátkou ukázku z natáčení. Většinou je to takováhle dobrá věc. Má to takhle tři nožičky, takže vyndáte. A tady na to dáte třeba foťák nebo kameru, nebo po případě třeba mobil. Ne, dost bylo srandy, opravdu se podíváme na tyhle ty. Tady takhle za mnou má... Právě jdu ke stativu, který jsem používal docela dost dlouho a ukazuju vlastně, že ten stativ je vachrlatej, nedrží stabilitu a praskla mi tato hlava. Není se čemu divit, protože je to plastová hlava. A teď ještě než budeme pokračovat, tak vám vysvětlím, jak se vlastně rozdělují stativy nebo podle jakých kritérií byste si to měli vybrat. Jak už jsem říkal úvodem, stativ je opravdu investice do budoucna a zde vám ukážu nějaké kritéria, která já jsem si zvolil proto, než jsem třeba si pořídil a koupil opravdu kvalitní stativ. Samozřejmě veškeré tyhle ty věci záleží i ohledně tady toho materiálu, konstrukce a tak dál. A doporučím vřele, běžte do kamenného obchodu, kde ty stativy máte u sebe, můžete si je takhle ošahat, vyzkoušet, protože je to hodně důležitá věc. A dostáváme se úplně na to nejhlavnější a to je cena, proto jsem to dal takhle, abyste to dobře viděli, protože všechny tyhle ty kritéria, které jsem vlastně takhle dával a zvažoval, tak je všechno hlavně o ceně. Na druhou stranu i ta cena se dá vychytat, protože třeba ten stativ, který teďka momentálně mám a používám, stál, dejme tomu, ani ne 2000. Toto je stativ, už nevím opravdu přesně za kolik jsem ho kupoval, ale dejme tomu asi tak do 600 korun. A opravdu je to znát, protože je to stativ cca, když to takhle ukážu v celém vlastně rozbaleném stavu, max 120 cm. Můj hlavní stativ je tenhle ten, je od značky Vanguard, vše dám dolů do popisku, má klasický železo, takže železitá hlava, což je prostě perfektní. Dokonce dvě otočné hlavy. A přesně takhle natáčím třeba unboxing, což je prostě výhoda. U ostatních stativů jsem tohleto takhle neviděl. Proto jsem se rozhodl a zvolil tenhle ten stativ jako moji prioritu. Cenová hladina takového stativu se pohybuje tak kolem 5-6 tisíc, ale nemůžu vám to říct takhle s určitostí, ty ceny asi určitě spadly a hlavně já tenhle ten stativ už mám třetím rokem a opravdu ho takhle používám. Viděli jste ho v nejednom videu. Když jsem to vlastně dal úplně nahoru, takhle to rameno, tak jste viděli, ten stativ má 190 cm. Rychlo upínák ze železa
A teďka takhle ukazuju vlastně takový kroužky. Uvidíte to lépe potom ještě vlastně na tom druhém videu, které už jsem dělal teďka tady ve studiu. Takže s tím vlastně používám panorama podle jednotlivých takhle čárek a můžete udělat nádherný prostě klasický panorama, protože čím víc dáte fotek, tak tím máte kvalitnější a lepší panorama. To si ukážeme potom v dalším vlastně stupu. Právě vám vysvětlu ohledně focení panorama, že většinou to třeba lidi dělají ze 3-4 fotek a vlastně já podle těchto jednotlivých čárek udělám třeba i 15, i 18, 20 snímků a z toho udělám opravdu kvalitní panorama. Ten stativ je fakt bytelný, takže díky tomu jsem si to vybral. Tohle to je docela hodně důležitá věc, protože tam si můžete dát batoh a díky tomu ten stativ je ještě vlastně bytelnější. Pak co se mi líbí, vlastně tyhle ty nohy jdou takhle krásně sklopit do 80 stupňů. Když třeba budete fotit, dejme tomu, noční oblohu nebo hvězdy, tak díky tomuhle tomu si vlastně můžete naštelovat přesně tak, jak potřebujete. A právě se dostáváme na ten úplně nejideálnější vlastně vrchol toho stativu a je tady vlastně hrot. Pokud jste doma, tak tuhle tu gumu tam takhle našroubujete a pokud jste venku, tak můžete udělat vlastně pravý opak a máte takovýhle bodák, který se krásně zapíchne do toho terénu a díky tomu vlastně ten stativ je daleko bytelnější. Takže to je opravdu tenhle ten stativ. Jediný, co mě na něm strašně mrzí, tak je ta váha. Další taková super věc, když třeba chcete fotit, já nevím, hvězdy, tak si dáte takhle krásně, jenom jakoby náhle dáte ze si foťák a můžete vlastně fotit, aniž byste museli se ohýbat nebo cokoliv jiného. Prostě, jak říkám, tenhle ten stativ je opravdu výborný, je bytelný, akorát ta váha, protože cca takových 5 kg má a pokud si to dáte do batohu, tak prostě bohužel to už budete cítit. Můžete to dát teda i přes rameno, je k tomu taková taštička, ale věřte mi, po takovém kilometru dvou to budete opravdu znát a teď si vemte, kde máte ještě objektivy a různé věci. Takže díky tomuhle tomu jsem musel zvolit potom trošičku jinou alternativu, je to zase stativ od značky Vanguard, ale už trošičku jiný. Když se podíváte, tak tyhle ty rychloupínáky, ty jsou taky skvělý, protože někdo na to nadává, mě to takhle vyhovuje, krásně to takhle složíte, je to, jak říkám, bytelný. Jak už jsem říkal, pokud jste nevěděli, tak tady nahoře se vám ukáže odkaz prakticky na to, proč jsem třeba volil i tablet, protože potom ta váha je opravdu znát. A myslím si, že každý kilo je potom opravdu znát nejenom v tom batohu, ale je hlavně při té chůzi. Tenhle ten stativ vlastně beru většinou, když beru auto. A tady už je odlehčená verze, je prakticky úplně stejná, ale cenově jsme někde jinde a nemá takový ten hlavní otočný kloup. A když se takhle podíváte a srovnáte, tak není už tak bytelný. Jinak tenhle ten stativ takhle krásně vezmete do ruky, má zhruba asi kilo, ty vlastně nohy taky takhle jsou udaný, takže krásně můžete nastavovat tyhle ty věci. Taky ukazuju prakticky ten kroužek, že všechny tyhle ty věci tam jsou, jak prostě na tom velkým, ale už je o něco menší. Ale proto, abych udělal dokonalou fotku třeba nějaký krajiny nebo čehokoliv, nebo noční třeba nějakou scenérii, mě tenhle ten vlastně stativ úplně krásně vyhovuje, protože je to v úrovni mých očí a popřípadě, kdybych fotil i oblohu,
Tak dobře, si jenom dřepnu nebo cokoliv, po případě můžu vytočit vlastně na té zrcadlovce ten displej, takže uvidím živý náhled, ale jak vidíte, držím to takhle dvouma prstama, je opravdu lehonkej. Takže myslím si, že asi už chápete, která značka je teda pro mě priorita a který stativ, ale já jsem si momentálně teďka oblíbil tenhle ten z toho důvodu, že vlastně 4 kg nemusím tahat, což je pro mě hodně velká výhoda. Jediná nevýhoda tady tohoto stativu je, že tenhle ten stativ má trošičku jinak udělané nohy a jak jste viděli, že prakticky ty nohy tam lze udělat, že vyleze ten bodec, tak tady jsou bohužel jenom takové gumičky a no, ale jak to říkám, všechno je prostě takový, že nemůžete mít všechno v jednom. Takže klasický železný rychloupínák, vidíte, že tam si můžete zvolit, kde chcete přesně přichytit fotoaparát, třeba kvůli výměně baterií. A prostě jediná nevýhoda tohle stativu je bohužel ta váha. Toto už je ta odlehčenina, vidíte, je to takový fakt slabší jakoby bratříček, ale prostě i tak to funguje, je to taky ze železa. Nemáte už takovou tu možnost, která je třeba u tam toho, ale prostě na ty moje účely to bohatě stačí. A co říct závěrem? Běžte do kamenného obchodu, projděte si opravdu tyhle ty stativy, vyzkoušejte si to tam, zjistíte, který vám bude vyhovovat a hlavně, jak jsem říkal, není stativ jako stativ, protože každý stativ se dá využít třeba i trošičku jinak. Takže musíte vybírat podle nějakých specifikací. Ode mě je to pro dnešek všechno a můžete se zase těšit na příští video. Myslím si, že dlouho jsme nic nedělali třeba ve Photoshopu, tak bych vám ukázal, jak jednoduše uděláte třeba panorama ve Photoshopu. Tak se zatím opatrujte. Čau.